Takže čau, vítejte u videa nového, nové video, znova. Takže čau, vítejte u nového videa, opět z trailu. My jsme před chvilkou dotočili to první video, který doufám, že jste viděli, pokud ne, tak na něho byste určitě se podívat. My jsme minule říkali, nebo my jsme to říkali před chvilkou, ale že se půjdeme podívat tady do té díry, do našeho podzemního bunkru. A jak si můžete všimnout, je to odkoupený, protože my jsme tam teďka před chvilkou byli. A zjistili jsme, protože jak je tady splavená ta hlína, protože ono hrozně pršelo, tak nám tam dolů hrozně zateklo, ale jakože fakt hrozně. Bylo tam třeba 30 centiáků vody. No, asi tak no. A takže jsme se rozhodli, že v dnešním videu sundáme celou tady tu střechu. A... Co tam rušíš? Sundáme celou tady tu střechu a upravíme to dole. Protože ono je to tam celkem rozbité. No dneska se budu snažit nějak sundat tu střechu vesít. No ale tak to jako potom spojím do jednoho videa. Yes. Nádherný trailík. Pokud jste neviděli minulý video, určitě mrkněte, teď jsme to dotočili. A určitě už teď vím, že bude výborný. Tak jo, tady je lopata. Udělám, jestli tady není ten rýk. No hele, střecha se tady pomalu odkrývá. Vyhazuju z toho zatím tu hlínu, ale je to úplně mokrý, takže to jde hodně špatně. A tady se rozdělává oheň proti komárům, protože jich tady je fakt jako brutálně. Tady si mravenci dělají mraveniště. A celkem dost? Ty vole! Tak já to asi oddělám a nahrnu tam tu hlínu. Nebo? Ty vole. Ty kokos, jsi doprčit. A pak se dívíme, vole, že to nedrží. Oni jsou všude úplně. Já si říkám, že jste tady začali dělat mraveniště. No, oni už ho celkem dodělali. Je. Yeah. Nevadí. Na té bílé desce, kolik jich je. No ale aspoň vidíte naši střechu takhle. Jenom jako s prkem. Z desek. Teďka mám trochu větší strach na tom stát. Teď vidím ty mravence. My jsme ale... to jako prvně měli, že byla jenom plachta a zlatí konstrukce a teď jsme to udělali pořádně a... Já pokud najdu někde fotku, tak vám ji sem dám. Hele, zajem pro toho, pro vaši lopatu ještě. Ne. To akorát toto uděláme, potom už končíme. To je nejlepší lopata toto. Ne, až to na to pláště. Teď jsme to zundali. Teď jsme to zundali. Co tam bylo za kořen? To jsme házali všechno, no. Dobře, mami. Hele, drží to dobře. Udělali jsme to dobře, ale... Proč se tam natekla voda? Vršek to chce vybrat. A slunko začíná dokonce i svítit. Co jsi říkal? Něco s fotkama. No, že uděláme nějaké fotky, jakože... A i takhle z práce. Tak počkej, já to mám zvednout tady. Proč tam? Tak... Jak to si zvednout? No tak starý má, to musíme vidět, že tam tam, ale nevím, jestli to přem. Jakože to překlopíme. No. Těžké. Co je to problém? Ty vogo. Můj telefon! Kde? Jo, ne. Držíš? No, držím. Já půjdu tam, jo? OK. Šupe to držíš. Jo, ale rychle. Šupe.
Už to natočený. Yes! Hele, borci, nevydalo. Ježiši. Au. Má dolů, jo? Tady ani nejsou hruty. Proč se jde vždycky jeden? Ani nejde vidět. Kvalitně udělaná. Yes, kam je to natočený. První náš kryš natočený. Yes, ale fakt. No, prostě střechat, pavla, vole. Vezmi mi pavouk po GoPro. Teď to můžeš natočit. Tak se podívejte, jak to vypadá dole. Brutální díra. A jsme málem spadli dolů. No, jako bylo to na mále. Tam má můj telefon. Já si jdu pro něj. Tam nestoupej. To je ten výklenek pod náma, že? Jumpni dolů. Tady jsem si zapomněl telefon. Ha? Hele, ale vítej... Mně to přijde teďka hrozně málo toho, hluboké. Pojď dolů. Nejdu. Pojď. Co se tam budu dělat? Jenom se podíváš. Ale teďka vám to tady můžeme teda ukázat, abyste to ještě neviděli. Jsme tady dole. Tady máme lavičku. Tady máme dřevíčko, tady máme místo na ohýnek, tam z druhé strany je ten komínek. Nevím, jestli ho teďka vidíte. To je malinké hodně. Ano, tady je náš výklenek, tady je žebřík, který jsme lezli nahoru. A proč to vlastně odděláváme, protože no, to předtím nebylo takhle hluboké. Když to čáru. To bylo mnohem víc. A brutálně pršelo a koukejte, posem, až byla voda. To bude tak 20-30 centiáků. A ono to hlavně bylo ještě hloubějc, hlubší. No, takže proto jsme to oddělali, aby jsme to zrenovovali. Zrenovovali, ano. Jako tykla ta voda. S tím to. Takže aspoň ideální. No, to asi. To bude chtít hodně opravit. Tak jo, borci, právě jsme skončili. A pro vás to bude chvilinka, my sem přijdeme zase někdy další den, nevím kdy. A budeme teda pokračovat. OK. Nemáme nic. Pro vás to bylo vteřinka, pro nás to byl asi týden, nevím teďka, kdy jsme tady byli, jestli v sobotu nebo v neděli. Ale dneska je sobota, máme tady kamaráda. Takže asi po týdnu jsme zase zpátky a jdeme makat. Mezitím jsme byli i točit další video s Damexem, doufám, že jste ho viděli. A mezi tím taky zase pršelo, takže tam dole brutální bahno, tady vidíte, jak to teklo dolů. Extrém, takže to fakt jako bude chtít pročistit, vyčistit, vykopat. Díru teďka necháme chvilku bejt a rozhodli jsme se, že tady ještě vykopeme takovou dírku na dešťovou vodu, pak do toho dáme plachtu a budeme to mít na vodu, no. To asi vám ukazovat nebudu, jak to kopem, akorát potom, jak to bude hotové. Ale hlavní je dneska tady ta díra, kde bude muset vyndat tu lavičku. Ale to určitě zase nebude na jeden den. Bude určitě navíc. A asi i navíc videí. Můžeme udělat dvě části, tři. Můžeme udělat malou sérii z toho. No tak jako z trailu určitě. To. Tak jo, bude to makačka dneska. Tady vyhazují dřevo a máme tady kamarádku, kamuzla. Zdrhla. Jsou tady teda všude drobci. Aha, tady.
Je, pojď sem. Kamoška. To je hrozně bahná. Až nám bude vedro po práci, že vždycky tady můžeme takhle vykoupat. Je to velké. Jo. Ideálka. Taková vana tady. A teď teda je to ještě zaházet. Hej ty. U kraje. A jezírko malinké bude hotové. No teďka bude někdy pršet, až se to zaplní. Jo, to se modlí, aby nepršelo, ale on teďka nechce, aby pršelo. První testy rybníčka. Říkám do videa, první testy rybníčka. Pojď sem, pojď. Napíš se a dělej. Já jsem ti ukázal, jak posloucháš do videa. Pojď sem. Pojď. Pojď sem. Dělej. No, vidíš, že to jde. Tam udělám křik, jak už je přišla hned. Bude to chtít opravit žebřík. Zase tam dát lavičku. Zadělat ty díry v tom. Tady toto opravit. Tady dát sloupek. Vlastně tady na tom potom drží ten poklop. Jak tam chceš dát ty sloupky? Jak jsem říkal, že tady se musí dát sloupek, tak já jsem zapomněl, že jsme se ještě domlouvali, že tam dozadu, to ještě prohloubíme, uděláme tam takový okýnko, kde by se dalo třeba ležet nebo něco. Místo, prostě málo. No, taková a, hodně. A to potom celým tam tak dám plachty, aby byla na zemi plachta a nejenom mína. Aby jsem dal čistě líst. Dečky. Až tam to. Dečky ne, vole. Dečky a poštářky. No, televizu je. PS-ko. No, takže to tam vykopem dozadu a bude tam takový malinký místečko. Takže na to se vrhneme teďka a to bude asi i na pár dní, hele. Takže máme to načrtlý. Platí tady ta vrchní asi a bude to teda vyřízlý do hloubky takový tunílek. A kde seš? A taková místnost ta malinká vzadu, nebo takový něco, kde si můžete třeba lehnout. Je to docela hluboko, tak snad se to nepropadne. Proč to sem hážeš? Běž pryč, není tady místo pro dva. Běž, ahoj, běž pryč. To si náš leháčku dám. Je to trošku větší makačka, než jsme čekali. A ten oheň hřeje brutál. A těch vždycky točí, a to pak vypadá, že makáš jenom ty. Tak jo. No jakože fakt však jo. Já to zase vypnu a jdu makat. Jak to jde? Nic moc, ale. Já jsem teďka vyházel. Že jsem se k ničemu neměl. Co jsi jako vyházel? Je tady toho celkem dost už naházeného. Všechno jsem vyházel já. Zase bude všechno tady to. Všechno jsem vyházel já, on vyházel tři lopaty. No s tím, co jsi ty zpíval. A co jsem mohl dělat jako? Maky, já nepřistávuj. Tady ohýnek nám plápolá. Přiložíme, co myslíte? Myslím, že ne. Co to za záběry? Thank you.
Tak dneska máme po práci, kolik hodin? No, prostě je tam, že? No, 12 minut po 8. Takže dneska jsme makali dlouho, teda teďka jsme papali špekáčky. Ale... Je to tak metr a půl do hloubky. No, my už tam teďka nechce chodit, takže vám to ukážu v příštím videu. Ale... To už bude brzo. No a zítra se bude točit další video. Zítra? A jo, no. Dneska je sobota. Zítra jedeme do Brna. Jedovnic. Do Jedovnic. Točit si zase kola a šredit. Za Brnem, že? No, za Brnem. Takže to vyjde po tomhle videu. No, potom. Jo. Před tímto videem vyjde Mariánské údolí. Počkej, teďka v tuhle dobu, abyste to pochopili, tak vyšlo zatím jenom to, jak jsme ukázali ten náš trail. No. Pak vyjde Damex, pak toto a pak Jedovnice. Yes. A pak třeba zase další toto. Takže toho bude hodně nabitý kolama. No, trailem. No ale tak my se loučíme, dejte lajčík, odběríček. Vůbec nevím, jak tohle video bude dlouhý, dělali jsme to 2 dny. Ale já z toho vytáhnu asi jenom to nejzajímavější. Máme ještě to, jezírko. No dobré, takže zdar. Nevím, jestli jsem říkal, děláte odběr, tak ho dejte. Jo, čau.